Teď. Takže čau lidi, já jsem Hura, vítám vás u dalšího videa, zase proskoumavačka, jsem tady s Paťasem, čau Paťas. Čaute. Je tady s náma host Michal, čau Michale, nebo Dar. Host, člen. A za kamerou Patrik. A jsme na proskoumavačce ve starém Podvodově, tady toto je jak asi vila bývala, ne? Opuštěná. A nic lidi, já jsem dovnitř. Chodte s náma. Ano, bordelu si nevšimajte. Bordelu tady je požehnaně. Řekneme jako jediné, je to ve starém Podvodově, ale lokaci a tak dále říkat nebudeme, abyste sem zbytečně nechodili. Prostě je to o hubu a my to dáme jenom pro vás, něco se stane nám, je to na nás. Víte jak. A jdeme za kukama. No, jdeme ještě, jdeme se podívat. Ale poklička. Hrmek, teta. Hlavně když do takových baráků, když kam půjdete, tak jestli vidíte třeba všechny ty kabely, hlavně na to nešahajte. Jo. Tak to třeba já teďko. Nikdy nevíte, i když jste opuštěné, nevíte, zda to může nebo nemůže být pod proudem. Jo. I když jste opuštěná budova, vždycky ten kabel může být pod proudem. Já to nevěděl, tak to nejsem šarý, když někam půjdete. Tam se půjdeme podívat potom. Teďko jdeme nahoru za klukama. Au, ty kurzrante! Ale, dnešní. Koko. Hayden Army. Tady je naše, tady bylo tedy, že už jsme tady byli. Naše logo. Tady tohle byl si obzor, nebo něco hádám, nebo vždycky pokoj, nebo něco, monitor na zemi, televize. A posvítně tam. To je tam kolesky rozbombardované. Že to je rozbombardované, jak kurva, od té doby, co jsme tady byla poslední. My jsme tady základu, ale to tady vypadalo. Je on padla někomu noha. Tady je Algoa, vole. No, jsou další pod tím. Ale jo, pičo. Nevím, jistě. Vezná bytku. Někde kurevský vole vybratoval. Hej, tam taky nebylo rozdělený. To je zdi. Tam byly dvířka. Toho bordelu si lidi nevšímejte, bordelu tady je šílený moc. Teď půjdeme dolů tam v té druhé místnosti, když tady tam potom. Já si chci mít to včetka, i tady
nic není. Ale vyšak. Taky tě. Teďko jdeme teda vidět sem. Hotel. A to je přes to, co jsem mluvil. Rozbitá hlasovka a tak dále. Nešahat do toho. Nikdy nevíte, že to může být pod proudem, i když je to opuštěný. Tady je bordel. No ale dál, kdyby někdo chtěl. Lidi, my už jsme tady chtěli točit dávno, ale prostě jsme tady měli základnu, hned tamto, nechtěli jsme to natáčet a nakonec jsme slyšeli, že ten barák prostě se vyklízí, že se to někdo koupil a že se to prostě bude opravovat. Tak jsme řekli, hele, sedme na to, půjdeme to natočit, ať máme nějaký další video. Tak je to prostě o hubu, protože už ten barák je někdo vlastně, není více mě opuštěný, už není. Takže natočím, ale pro vás ještě natočíme. Tak to je asi tak všechno, můžeme jít. Jdeme ještě ven do naší místnosti a pak asi ukončíme video, tak kluci, to s náma pak další závěr. Hej, co děláš? Oh, Michale, kurva. Město je tam. No, jestli chceš. Jo, půjdem. No, kde jdeme? Paťa skřičí proč, jdeme se na jeho lidi podívat. Co je, Paťas? On tady má v hlavě buď jen zásil, co anketa, víš, jako mě dobro. Dívejte, co tady našel, panáček. Příbory normálně. Marky, já ti tady to díle, vole. Ty tady do píče. Ty necho do píče, ty se hodíš na pochtery. No. Markéta, Kristýna. Může právě z toho zase letu, vole, ten Markéta píče, z toho zase ruky až Markéta. Markéta tady. Toto se taky hodí. Ty píčo, hochu, babčo má úplně ten samý. Lidi, čuji tě na to, jak si přebírá, panáče. Pokud tedy by někde došel, vole, tak ten tady zapíchne, vole. Ty čepí, že si vole pojď házat ty doši, ne? Hochu. To si píč. Tak pojď to dnes. Půjdeme ven, do té další budeme, natočíme tam záměr. Čo si tady ještě zapali svíčku, vole? Pak ty můžeš mě pochodit, ale... Ne, si vole zapali tady, jo? Já nechci vám tady, tak čas. Pojď to. Ten kapu musí už ani jezdíky, vole. To není svíčka, není? To je na baterky, vole. Já baterky, no. Svíti. Dáš tady? Trošku, jo. Ale svíti! Ale svíti! Svítí! Když ho nakopneš, pičo, tak svítí! Tak jde natočit závěr. Počkej, nakupuju. Tak tady jsme podle pana Patase, co ještě v nějakém e-shopu. Jo, ale vole. Jo, ale zhasni to! Pičo, to tady mi tam vole rozhořil. Půj, za chleba. Můžeš za chleba. A nebo na dřevo. Už by to šlo, ale pičo, by tady dva dny. Co jdeš pičo, pičo? Pičo. Tak jdeme tam ještě do té další místnosti, ta je prázdná, ale na to, či vám to můžeme lidi. Ano? Na více, co bude adrenalin, jít tam ty kotce. Je co? Jít tam na ty kotce. Co tam? Tam to bude větší prdel. Co tam? On je tam to, a to tam natočí. Tam bych nechodil, kam nechodil, jako. Hej. Tam bych nechodil, pičo. Proč? Tam už, vole, je vinařství postavené. Ale zkusit tam jít můžeme. To patří tady k tomuto. Tak zkusit tam jít můžeme. Počkej, Peťas. Počkej, pičo, padá někde tě. To je kokot. Tady je něco.
Jak tam? Chytáš si. Ty a toč. Další zástupka. Vidíš, já to tady vidím, tak já jsem nevěšel. Vidíš, že to opuštěný, jak jsem říkal. Tady taky bordelí. Uši. Já už jdu do důchodu, do půjčku. Já už mám hoď, jak ale nebyli. Uši. Tak. To je koko. Au. Hele, Durex. Zatek. Durex. Ty máš kondom. Čo, co udělali kondom? Trazmej. Čo, to je kondom. A jo. Víte, že jen na prdel v prase. Uj, píte, bravo. Tak lidi, tohle je asi konec videa. Jsme opět na začátku, tam jsme s váma, tam jsme vás vítali. Tak teď se s vámi asi loučíme. Znova říkám, nechodit do žádných takových opuštěných budov. A když už někam půjdete, tak hlavně nešahajte do zásuvek a tak dále. I když je to opuštěné, nikdy nevíte, jestli to je pod proudem nebo není. Je tak, Paťas? Ale nějací dávají, vole, bacha, piče, kam šlapu. Přesně tak. Kečkom jsme tam šli, to jsme vám ani nenatočili. Šli jsme do jedné místnosti a tam prostě jenom injekční jehle, jo. Injekční stříkačky, to jsme vám natáčeli. Proto jsme to radši ani natáčeli, přesně tak. To je vypadalo, že někoho podporujeme v drugách nebo takže tak. Takže to je asi všechno, co jsme chtěli říct. Já se s vámi loučím. Za celou Hydro Army, mějte se krásně a rozlučte se, kluci. Čau. Tak jo, čau.